Ahoj z Valečnej zóny, jmenuji se Gřegoř a dnes ti vysvětlím, co je to laser tag. Je to akční hra s laserovými zbraněmi. Je to sport, je to outdoorová zabava, je to týmová herní simulace boje založena na využívání vojenské školící technologií, taktiky a strategie. Laser tag byl původně vyvinutý v 70. letech jako systém Multiply Integrated Laser Engagement System. Zkrátce MILES. Byl to cvičný program speciálních jednotek armády Spojených států, který prošel několika etapami vývoje a používá se do dnes armádou Brazílie, Austrálie či Německa. George Carter III. V roce 1977, inspirovan filmem Star Wars epizodou 4., využil podobnou technologii pro hru dnes známou jako laser tag. Od první hry v roce 1984 vše prošlo vývojem a výsledkem je reálná hra se spoustou adrenalinu, kde se každý může na okamžik stát profesionálním vojákem. Od té doby vzniklo po celém světě mnoho vnitřních i venkovních aren a hra tím získala obrovskou popularitu. Tato realistická simulace boje není jen pro desňáky. Je zcela bezpečná a bezbolestná. A právě proto je pro všechny. Je pro každého, kdo se rád baví. Hra zaznamenala úspěch také na školních a teambuildingových akcích, rozlučkách se svobodou a rodinných oslavách. Chceš vědět víc? Podívej se na náš web. Najdeš tam nejen popis našeho vybavení, ale i různé druhy scénářů, eventů, soutěží, slev a dalších benefitů. Nebo prostě zavolej a zarezervuj si místo hned teď. Loučím se z Valečné zóny. Tak brzy na viděnou.